Dobrý den, vítám vás u tachovského vysílání Kam za kulturou v Tachově a okolí. V úvodu dnešního vysílání vás pozvu do tachovského kina hned ve středu 10. ledna. Hrajeme od 17 hodin americký film v českém znění Spider-Man Homecoming. O týden později, tedy 17. ledna, bude na programu druhý díl rodinné kroniky Zahradnictví Dezertér. Začátek v 19 hodin. V tachovském společenském sále se v pátek 12. ledna uskuteční premiérový ples Fusionu. Jeho součástí bude mimo jiné i koncert pop rockového souboru Fusion. K tanci a poslechu bude vyhrávat Jenny Band sboru. Moderátorkou večera bude Míša Dolinová. Ples začíná ve 20 hodin a vstupenky je možné předprodej v klubu 70 na náměstí. V Tachovském muzeu Českého lesa bude v neděli 14. ledna zahájena první výstava letošního roku. Její název je Nostalgie. K vidění budou panenky, hračky a šperky sběratelů Jiřího Sauka a Ivety Cikošové. Vernisáž začíná v 15 hodin. V úterý 16. ledna přijďte do kina na představení Žena vlčí mák. Monodrama, ve kterém jedinou a zároveň jedinečnou roli Marty stvárnila excelentní herečka Hana Maciuchová. Začátek představení je v 19 hodin. Vstupenky je možné koupit nebo zamluvit informačním centru náměstí na telefonu 374 633 0 a nebo na konci jednička. V místním komunitním centru se ve středu 17. ledna uskuteční beseda s krkavčí matkou. Krkavčí matka alias Veronika Hurdová je autorka několika knih a blogerka jednoho z nejčtenějších českých blogů o výchově dětí. Při svých besedách však nehovoří jen na toto téma, ale také o smrti jako o součásti života, protože jí tragicky zahynul manžel v době jejího třetího těhotenství. Beseda začíná v 17 hodin, vstupenky jsou v předprodeji v kanceláři MAS Zlatá cesta v Pivovarské ulici. Ve stejný den, tedy ve středu 17. ledna, se v klubu 70 na náměstí uskuteční tradiční zpívánky. Hostem hudebně zábavného pořadu bude místní novinář a také básník Jiří Kohout. Zpívánky začínají v 19 hodin. Zájemcům o taneční kurz pro pokročilé a nejen mladé připomínám, že je nutné vyplnit přihlášku a odevzdat ji v informačním centru na náměstí. Podmínkou otevření tanečního kurzu je účast nejméně 20 párů na každý z kurzů. Začátek pak bude ve středu 31. ledna. A na co se můžete těšit příště? Chystáme pro vás příjemný podvečer s cymbálovou muzikou Réva. Dále pak koncert Radky Fischerové a naši nejmenší diváci se mohou těšit na víkendovou pohádku o Budulínkovi. Na všechny tyto akce probíhá předprodej vstupek také v informačním centru na náměstí. Pojďme se podívat na programovou nabídku kina v Boru. Ve čtvrtek 18. ledna tady premiérově promítají novou českou komedii Zoufalé ženy dělají zoufalé věci. Začátek je v 19:30 večer. V pátek 19. ledna se můžete zajít od 17 hodin na českou pohádku Čertoviny. Od 19:30 se v Boru bude promítat druhý díl nekorektního kabaretu Městského divadla Zlín Ovčáček Miláček. A to je pro dnešek všechno. Přeji vám krásný týden a brzy se těším na shledanou.